mě samozřejmě těší, že zájem o takovou stavbu, jako je stavba kulturní, kterou nepochybně spolkový dům jako je, to víte. Je pravda, že o kulturu v tomto městě byl zájem vždycky, je to záležitost v podstatě jako takové historické kontinuity, kdy krajské město Chrudim vždycky ukazovalo celému kraji prostě, jak se kultura dělá. Jsem rád, že ta kontinuita je nějakým způsobem prostě jako dodržena. V tomto městečku je několik překrásných kulturních staveb, na který my tady touto rekonstrukcí a přestavbou spolkového domu v podstatě jako navazujeme. Tak jak byl ten objekt vyprojektovaný, tak je postavený, a to z 95%, což je veliký procento. Pochopitelně, že se tady vyskytly určitý problémy, už vlastně od architektonického návrhu jsme museli nějakým způsobem se potýkat s poměrně malinkým prostorem pro tu výstavbu, pro tu přístavbu. A co se týká rekonstrukce, no tak samozřejmě technický problémy v zakládání, tady bylo složitý zakládání, stavba to trošičku jako prodražila, ale jako pořád ještě zbylo na něco, co je tady kvitováno s velkým povděkem, a to je na výtvarná díla.